Takže nás dal borci, zdarec všichni, zdravím vás, krásný večer a dneska si asi trošku zastreamujeme. Tak, teď mám dva dny, vyšlo videjko, takže jsem si od streamu malinko odpočinul a dneska si asi hodíme tady nějaký streamec. Tak, sedím tady na kočce a podle náhledovky, tak dneska si budeme pokočovat něco tady do Redwoodu, takže já bych to viděl na nějaký šneky, pak samozřejmě máme dortíky, tak bychom mohli zkusit nějaký ovečky. A potom, pokud nám zbyde ještě nějaký čas a bude nám to rychle, tak bychom zkusili i nějaký dráčky, protože ty jsou úplně topový, pokud, jak jsem říkal, pokud si je nabridíme a budou mít dobrý staty, tak budou úplně superový do kejvek, budou úplně superový tady na zabíjení po mapě, takže dráček za mě úplně topovka. Ale čím by bychom začali, jak jsem říkal, tak my se vrhneme do okočování teda nějakých šneků, protože mám tady docela dost velký problém s pastou, dost velký problém s tím si pozbírat chytin keratin, takže určitě se tomuhle s tomu pověnujeme. Tak, ještě než jsem začal streamovat, tak jsem tady hodinku blbnul a připravil jsem si tady 5 arčíků, který si vlastně vybridím jako zabijáky. Doufám, že se mi podaří do té doby najít ještě nějaký blueprint na sedlo a mohli bychom si tady udělat nějakou letku, protože těch zvířat, který tady můžeme někde moc používat, aby jsme se mohli i rychle pohybovat po mapě, tak moc není. Ale teď se teda vyzbrojíme, tak na achatiny 100% musíme použít teda longreku, protože achatina nemá moc hápeček, aby jsme ji nezabili. Vezmeme si pár šípů, 100% budeme potřebovat teda nějaký narkotika a potom samozřejmě dortíky. Tak co se týče stimulantů a vlastně narkotik, tak tomu jsem se tady trošinku pověnoval. Hlavně půjdeme s tyakoleou, takže šneka si potom vezmeme do ruky a vždycky si ho odneseme na bejsku. Já si tady vezmu jenom s dovolením dortíky. Vezmeme si teď takhle 10, pokud by bylo málo, tak dojdeme 100% přidělat, ale netroufám si říct, jak budeme mít štěstí s tím najít nějaký levelík a k tomu ještě ovečky potom zimě, takže uvidíme. Jinak zdravím vás tady všechny, už tady zdravila Mica, Černý pes, Jakur, ta divný jméno, Josef, Smolíček. Všechny vás tady zdravím, díky, že jste mě pozdravili a jak jsem říkal, jdeme na to, jdeme přímo tadyhle do Redwoodu, jdeme se podívat, jestli budeme mít štěstí na nějakýho toho šneka. Tak já si určitě ještě předpísknu, ale tyakoleu, ať mám na neutrál, pokud se něco stane, kdyby nás tahla nějaká tyakolea ze stromu. Zase budu chtít, aby to trošku odsejpalo, takže nebudu tak obezřetný, jak jsem zvyklý a je možný, že nějaký tyakolej si prostě na stromě nevšimnu. A hold, budeme muset počítat s tím, že naše tyakolea nás zvládne ochránit. Tak, vždycky, když jsem se tady pohyboval, šneci tady byli, takže my si akorát prostě přeběhneme tam, kde bychom mohli nějaký šneky najít. Samozřejmě můžou být i v blízkosti bažin a v bažinách, ale tam chci být trošku opatrný, protože tam máme tady ty naše vášky obrovský a nechci ještě tady do toho fajtit. Na vášky se chci podívat až potom, jak se nám povedou RGci. A spojím to i s dráčkama, protože dráčci jsou strašně úplný zvířata. Hodně podcenovaný, lidi je moc nepoužívají. Co vím, tak tady jsem to zmínil párkrát, některý lidi už si je ochočili a můžou to jenom potvrdit, protože stojí to za to. Tak, já nesmím moc chvátat, abych nějakého šneka nemyslnul. A ještě se podívám, jestli bychom nešli pomalinku, jo, jdeme správně, k tomu jezeru. Tam si myslím, že bychom mohli mít štěstí. Mé jméno je Jakub. Já jsem si to myslel. Proto mě to zaseklo.
chtěl jsem to zase přečíst, aby to bylo dobře, aby někdo mi napsal, nebo abys mi napsal, hele, jmenuji se tam jinak, tak radši jsem to přečet tak, jak to je, ale čekal jsem, že by to měl být jako... Kolikrát ty jména jsou tak zvláštní, že to ani nedokážu přečíst, prostě mi to nejde na jazyk. Tonos, ten nás nezajímá. Ale co by mě zajímalo, já už jsem nad tím přemýšlel. Tak tady máme mikroraptora. A toho pozor. Co by mě zajímalo, jak jsem dělal videjko vlastně na taming babin, tak jestli bychom tady potom měli i nějaký štěstí na to, aby se mohli najít babinu pro Dona. To by mohlo být hodně zajímavý. A to se nabavím teď tady o PvE, ale třeba pro ty, co hrajou PvP, tak na defense caveky je to úplná topovka. V některých případech samozřejmě, takže si myslím, hele, tady máme zrovna i velkou včelu, která by se dala odkočit, ale my nepotřebujeme další. Ale bylo by zajímavý, pokud už jste někdo našli babinu Trodona, klidně mi můžete napsat, protože to by bylo hodně zajímavý, pokud by si člověk mohl Trodony přivlastnit, nemusel by nějak složitě je vlastně dělat. Tak říkám, tohle by bylo docela cool. Tady zrovna Trodona máme, ale ještě jsem neviděl Trodona babinu. Tak tady máme tohle z toho šmouru. Tak něco jsi mi ukradl, jestli jsi mi něco ukradl. Ty mi neukradl nic. Pečený maso. Klasika. Tak tady máme znovu ty dráčky, jako těch už jsem tady pár viděl, ale já bych chtěl určitě začít těma šnekama, protože ty dortíky mají nějakou trvanlivost. Béďa, další trdoni, tady by se mi ani okočovačenka nechtělo, tady by to na nás mohlo naběhnout. Budeme tadyhle, kam vejš. Zdehla, zdravím taky, zdravím. Zdravím, jinak už věš, jako zmazat natrvalo tu značku smrti. No, dal jsem takhle normálně dvakrát mapu, tady byla ta, tak jsem ji vlastně jakoby vymazal, no. Takže, zdá se, že mám klid. Když jsem zapínal ARK, tak jsem nic dělat znova nemusel. Kulička, to by taky, ne, že bych nepotřeboval, lepší, říkám, že zatím mám jenom skleninku na bejce. Malinký levlík, ale dneska je plán úplně něco jiného. Chtěl bych zužitkovat ty dotíky. Tak jak říkám, líbilo by se mi takový 4-6 šneků, to máte každou, nebo ne každou hodinu, ale necelou hodinu máte 100 pasty od každého šneka. A 600 pasty za hodinu, otočit to třeba 2x, 3x za den, tak už ty pasty bychom měli až, bylo by to úplně ideální, akorát že nějakýho teda šneka musíme nejdřív najít. Tož mám zatím smolíka. Tady je zloděj. A tady máme prvního. Nice. Takže tady máme zloděje. Já se zlikviduju. Ne, to byl... Jo, byl to Pegumastax. OK. Tak teď si zjistím, co to teda máme vůbec za šneka. Za levlík. 50. Tak, ne, že by to nechtělo většího, protože potom se nemusíte tolik o ně starat, co se týče hladu. Nice. Ale zase ta 50 si myslím, že bude chtít málo prostě dortíků, třeba jeden dortík, pokud máte třeba 150, tak to bude chtít třeba 3-4 dortíky a na to teď momentálně nemám. Takže ty 50 si myslím, že mě mohly stačit a co víme, tak ovečky vlastně na jednu ovečku mi stačí jeden dortík, takže
potom chytnout samce, samičku, ovečky, tak to jsou dva dortíky, takže já mám k dispozici pět, deset dortíků tady vlastně na šteky, co můžu sužitkovat. Aby mi to vyšlo na dnešním streamu samozřejmě. Tak to je super, že už nějaký začátek, nějaký progres tady máme. Já jsem čekal, že to už neka nejdem dřív, ale zaplať pánbu za to. Tak tady se někde pohybují tyhle malý pindělé. A už bude další asi. Ja. OK, tamhle je slepičák, tak tady se tady do toho pustíme. Mám za to, že na ně máme asenantový sedlo, ale nemám na ně využití. Prostě dělat ho jen tak, že na ně mám sedlo, je pro mě zbytečný. Tak jinak jste si mohli všimnout, kdo už máte ty jakoli, nebo teďkom při streamu, ale možná jak moc žvatlám, tak to není slyšet, tak změnili chůzi ty jakoli. Je opravdu to udělané, že to je kočka, nedupe, pěkně potichu našlapuje, úplně takový jemňonký bušení do té podlahy, není to jako dřív. Tak tady jsem viděl někde, jo, tady je. Tak to určitě tady nechci řešit. A už tady jednoho máme. Já si myslím, že to jakhle to zvládne, akorát musím ještě chytnout toho jednoho, který mi vzal něco. Maso mi vzal. A už ho mám zpátky. Štěstí. Tady je. A vzal mi to narkotik. To by nebylo pěkný od něj. A jsme v Redwoodě, tady se musí prostě počítat se vším. Tak, já se jdu podívat, jestli teda... se skoč. Tak, máme jeden dortík, máme timingu 41, takže to bude na 3 dortíky. Poříme narkotikama a máme zase klid. To jsou hrozný parchanti, to jo, no, to jo. A tak víš co, právě Redwood, to je klasika. Když se spojí tady Mikroraptor, zloděj a já nevím, co ještě k tomu do toho, tak přijdete domů fakt jenom v trenkách oholený a nemáte nic. Ten pták je ale horší, jo. Dej si na poslední svou Majorberry a bude ti kradnout len to. Já vím, ale stejně to udlá jednou, že bych ho nemusel nahánět, ale on se vrátí, anebo bych ho stejně musel zabít. Takhle prostě je to úplně jedno. Tady v Redwoodu, pokud to z lodějského parchanta hned nechytím, tak to mi jeden vezme bobule a druhý už mi bude brát, jak jste to viděli, prostě už narkotika z inventáře a kde jaký věci, takže fakt musím být potom opatrný, no. Ten mi jenom na ofiku vzal kaplu tou sniperku. Jsem kvetl. A já si myslím, že to bude v pohodičce. Tak, jenom tady ukázat, kdo je tady pán. To je ty jako Lea. Tak, docela se mi zdá, že jsem tu grafiku docela vychytal už i s tím, že pěkně se mi to hraje, mám docela dost FPSek, opravdu teď tohle nastavení si asi nechám, pokud něco třeba ještě neupraví. Takže myslím si, že měnit nic nebudem a pokud se vám to takhle líbí na streamu, tak a na videích samozřejmě, tak bychom takhle mohli jet furt.
Já jsem už na to přišel v některých videích, jasně, jasně. Jasně. Andrej třeba ochočit a dát to tam jakože hlídat. Díky. Andrej, zdravím, pozdělal přece, jasně Andrej, a teďko nevím, co... Já se teďko vracím hodně zpátky v těch komentech k tobě. Třeba ochočit a dát to tam jakože hlídat, díky. Když tak ještě písně, k čemu to bylo, nebo... Nějak teďko nevím tomuhle komentu odpověď, nebo nevím, k čemu se to vázalo. Tou hmlou je to krajší, a to jsem rád, mně se taky strašně líbí, no, akorát, že docela to omezuje ty FPSK plus tomu ten stream a věci okolo, ale... Tak. Tak, pecka. Máme Achatinu 74. Můžeme si ji vzít domů, já jsem spokojený. Domů máme Turima. A půjdeme hned pro další. Tak zase, achatiny bychom mohli třeba chytnout jenom dvě a když tak si je rozbrídit, protože už i babyny dělají pastu, ale nevím, jestli se s tím budu dělat, pro mě bude jednodušší udělat si dalších 10 dortíků a třeba mít, já nevím, 6 achatin už dospělých, který rovnou se o ně nemusím starat a jenom si sbírat pastu jednou za 3-4 dny je nakrmit. Takže říkám, když tak si ještě dortíky přivaříme, všechny ingredience máme. A takový aspoň na streamu, tak takový aspoň 4. Já jsem tě ztratil, pojď sem, jak je to možný? Aspoň takový 4 šneky na tom streamu, aby jsme si... Jejc, ona mi zase usla, jak jsem jí nacpal ty narkotikán a ona se akorát ochočila. Tak to je hustý. Ale tím jde aspoň, on jim jde aspoň imprint rychle dolů, takže jak se zbudí, tak si jdeme domů. Tak hlavně, že tady nemám žádného agresora. No pojď, pojď. 200 torpolů, to je pohodička. Ondřej, dobrý večer, zdravím, čau, čau. Taky vás tady všechny zdravím. O, ty brďo, jsem to zapomněl, že vás tady přes 30, 17 lajků, bomba, bomba, borcí. Sorry, byla to otázka, jaké zvíře by si doporučil dát do baráku na hlídání v PvP Líkes. Ale tak to je otázka na několik zvířat, záleží, kde bydlíš, na jaký mapě, co tam máš za zvířata. Teďko, jestli to je ještě starý ark, kde je to všechno přebůstěný, všechno narvaný, anebo už nový ark, který začíná, jestli jsi v kejvce, jestli jsi venku, ale to je strašně těžká otázka. Jo? A většinou je to o tom, mít dobrý defense, tak je to o několika zvířatech. Jo? Ale co je strašně důležitý, můžeš tam mít jakýkoliv zvířata, pokud ale budeš offline, tak stejně o všechno přijdeš, když na tebe přijde třeba dobrá tryba, umí dobře PvP a mají ty prostředky na to, tak ti to vyřídí, kdybys tam měl nevím co. Ale pokud jsi online, plácnu, budeš v nějaký kejvce, kde se ti třeba vyjde ty akolea, kde když ti tam půjdu tankovat se stegem a ty můžeš použít ty akoleu, která dává krvácení, je to nejlepší takový dino na to. Jako další zvíře, samozřejmě, když už třeba jsou gigy, jste nějaký větší kejvce a můžeš tam vyhodit gigu, kterou teď zase jednoduše neustřílili, jako to bývalo na starém Marku. To je strašně těžký, jo. To je těžký, no. Důležitý je třeba hodně koukat na videa, koukat. Teď se třeba opravdu vyplatí koukat na videa, na ten novej, pokud se bavíme o Ascendant mapě, tak koukat na ty lidi, kteří to hrajou a podle nich se učit, podle nich koukat.
a jo, přizpůsobit se i vidět to u nich, co používají, když na ně jde defense. Většinou oni dělají videa i tak, aby tam bylo vidět, že někdo na ně útočí nebo oni raidí, takže pak vidíš, co oni sami používají, jo. Budou mít ty akoly 100% teď na té nové mapě, jo. To je prostě, třeba když budou v Kývkách, tak to bude jeden ze základů, jo. Potom samozřejmě, když už se dostanete do stádia, že budete mít level Gigi, zase 100% se Giga vrátí mezi ty top zvířata, která díky dětským mapám už neměla potom význam, tak dneska se to všechno zase bude vracet zpátky, protože ty lidi nebudou mít možnost takového teku, takových prostředků a všeho možného. Takže to je fakt mraky variant a je třeba sledovat videa, je třeba sledovat, jak se to vyvíjí, co se zrovna používá nejčastěji, co funguje a tak dále, no. Tak, my máme pěknou hmlu a tmu, takže zvýšíme si gamu, tak to jsem ještě snížil. Dáme si čtyřku. A hele, zatím nebudu dávat na wandering, zatím nebudu dělat nic, tady to předělám čistě na... Ty brďo, takový... Tak, to je hodně hustý efekt, to jsem si ani nevšiml. Tak, to tady potom předělám na ovečky a na šneky. Tady ta část, nevím, pokud jste nebyli ještě na mém streamu a videu, tak teď, jak je to v mlze, tak to moc vidět není, ale určitě uvidíte do budoucna, anebo prostě tady to možná ještě upravíme při dnešním streamu. Uvidíme. Hele, máme 7 dortíků. Co se týče achatin, nepotřebuju tady koukat samec samice, samozřejmě je to braný jako hmyz a ty můžete mít, ty můžete pářit prostě jenom dva šneky nebo dvě, nevím, můžete to prostě pářit dohromady rovnou. Tak a jdeme hledat další. Takže poprosím ještě dalšího šneka a úplně ideální by bylo zase do té 50. Mohli bychom to udělat zase na 2 na 3 dortíky a potom možná ještě jednoho. Pokud to bude velký levlík, tak nám třeba tady zežere 6 dortíků. A pak bychom si museli přivařit samozřejmě. Nebo by jsem vzal 2 dortíky, co nám tam zbyly, tak bychom šli zkusit hned do zimy ovečky, protože to bych taky rád zkouknul. Aby jsme měli pelt, ovčí maso, kůži, prostě ovečka, to je top. Ale uvidíme. Tak předtím jsme šli doleva, byla to bída, teď pojeme doprava, i když za náma se řítí raptor, bych řekl. Jasně, tak počkej, kdyby nás tady něco schodilo, tak až nás tady hned raptor nedožere. Já jsem si hlavně nevzal pike do ruky. Tak, kulička, jasný. Bobulín. To je strašidelný jak v hororu. Tak slepičák, kde seš? Tady. No, jsme sežrali spolu achatinu, ty. Škoda. A to byla stejně, mi se zdálo, že jsem zahlínul 10. U tý bych se rozmýšlel, protože kdo jste nikdy šneky neměl, tak čím menší level, tím dřív je musíte krmit. Ono je to levný na ochočení, ale docela drahý potom na udržení, aby vám nechcípli hlady. Takže nejlepší je, pokud máte dost dortíků, tak rovnou se věnovat těm největším levelům a potom samozřejmě těm achatinám dáváte i do žrádla a pak se o ně opravdu nestaráte a celý, se dá říct, týdny nebo celý dny si sbíráte jenom pastu, aniž byste je museli krmit. Ale potom zase, pokud nemáte dost dortíků a nemáte takové možnosti, těch šneků nemůžete najít moc, musíte brát i menší levely, tak pak samozřejmě se zase o to víc musíte starat. Ale
Zase tím, že oni omezili rychlost, já jsem třeba šnekům dával do rychlosti, protože potom rychleji vyráběli tu pastu, tak můžete dávat všechno do hladu automaticky od začátku, takže spousty, spousty levelů budou mít v jídle a zase vydrží vám o to díl potom bez žrádla. Podívám, kde se motám. Já si myslím, že se motám dobře. Teď už jenom teda... Na nějaký ošnečka. Trodon, jasně. To je pecka. No, chtěl bych aspoň určitě ještě najít jednoho. Říkám, může tam to tady trvat, nebudu chtít zase s tím úplně zdržovat celý stream, takže by se potom vrhli na ovečky. A potom, kdyby se mé vyřídili ovečky, nebo měli zase problém něco najít, tak se vrátíme sem zpátky do Redwoodu a povinovali bychom se těm dráčkům. Tak teď se mi zdá, že... Ne, to je kulička. To to bylo, až nech to nebyl. Tam to hybalo ocáskem a to šnek nemá. Rozumím, díky. A Foxinko, děkuju moc. Děkuju, děkuju. Ještě to nevlítlo, ale já už to tady vidím. Takže děkuju moc za donate samozřejmě. A pokud to vzala díkovi ze svačiny, tak díky, díky. Děkuju, děkuju. Foxina přispěl 129 korun českých přes Superchat. Foxina přispěl, jo. Ty nějak nezná ta holčina, co to tam vypráví. Ale díky moc. A... jo, Stimberlíska vyzkoušete, že by ji zbudili a asi by to šlo, ale on těm šnekům fakt to jde rychle, já jsem, no, mohl jsem taky pozbírat, ale já si aspoň tak, když mám vždycky chvilku, tak si aspoň kouknu na komenty, můžu na to zareagovat, nechci, aby mi nic uteklo, zase není vás tady takových, taková halda jako tisíce lidí nebo stovky, abych nestíhal a rád, vždycky rád vlastně odpovím na všechno, když píšete, abyste si nemysleli, že někoho tady vynechávám, pokud to není něco stupidního. Taky občas se objevilo, ale hodně málo. No, tady na tom plácku by to bylo úplně ideální. Tady máme krásný rozhled. Viraptor, to je pětka, tak to by ukočovat nebudu. A už mi to funguje, DK zůstane o rohlíku. Tak díky, DK, no. A když potom budeš blízko mý bejsky, tak zajdi, já ti napeču nějaký maso aspoň. Mravenci, zase, když jsem tady hledal mravence, potřeboval jsem rychle chytin, tak tady po mně nic nelezlo. Zakopával jsem tu šneky. Teď potřebuji šneky a vidím všude akorát vášky, mravence a nevidím jedinýho šneka. Tady ark. V tomhle se to nikdy nezmění, vždycky to, co hledáte, tak není. Ale já doufám, že aspoň ještě jednou šneka, že na tom štěstí budem, že tady něco najdem. Dostáváme k řece. Teď už. Pachy.
Tak já se s vámi podívám na tohle dráčka, až vylítne. Co to je za levlík? Malej, malej levlík. Když už teda se to mi tady motají a nemůžu najít žádnou achatinu. To už jsme zase pod bejskou, ale tadyhle ten vršek jsem neskoumal. Chodil jsem furt hodně dole. Tak vyzkoušíme, jestli tady náhodou se nebude někde plazit. Tak. Dráčku tady máme dost, to je pěkný. Jako na ten výběr potom mít budem. Potřebujeme tadyhle toho jednoho slimáka najít. Nevím, možná je to potom stočíme, já se podívám na mapu a stočili bychom to víc k bažinám. I když to bude víc nebezpečný, ale můžeme potom vyzkoušet. Mi zdá, že ho slyším, ne? Někde, tohle to je ten. Tak zase vášky, zase nic, co by jsme potřebovali. No já vím, no, s tím bažinám, ale alfa ten, s tím se taky zdržovat nechci, jako ne, že by nám to nedal nějaký XPčka, ale nepotřebuju teď zabít alfu. Tím je to, no, až úplně k těm bažinám. Au, ty jako Lea, všimli jste si ji tam na stromě. Já vím, no, vy už máte jako achatiny, už to máte nalupaný, to já vím, ale... Tady jedině bychom to mohli někde na ní narazit. Tohle to je dobrý znamení. Tak tam určitě nepůjde muž. Já doufám, že tady zabiju jednu malou vášku a pak si to sem úplně zase vyřídí ta velká. To už bych ji natáhl do baráku, do turec, to už bych se s ním tady nezdržoval, nemám ani brokovnici, nic. Jinak, jak jsme s tím měli na začátku tady problémy, protože jsme neměli žádný zbraně, zvířata, pořádný nic, tak... už to tady likviduju brokovnicema, ty otravné velké vášky, akorát, že já nic takového ještě pořádného nemám. Můj progres je pomalejší, takže já bych to musel stejně řešit. Buď, že by to zabila ty jako Lea, anebo že bych to normálně uskákal až do baráku a tam bych to vyřešil turetama, kytkama. Tam bych si zahrál na hrdinu. Hyeny. To je skvělý. Kulička. To je taky skvělý. Někde nevisí ta kočka. Ještě ta, aby mě tady zdržovala. To bych nerád. A? Tak teď jsem ji slyšel určitě.
tak to byl asi Tidus, tak... To nevzala, naštěstí. Tak já myslel, že už tady to, ten šnek dělal zvuk. To jsem. Tak, jdeme dolů. Tady musí být šnek, to mi neříkej. Šnečku. Jo, dobrý, já už jsem se, to je jaký to. A2. A Alpha Raptor, tak tady bych nerado mě schodil. Ale nic, já se tady vyskáču nahoru určitě pro ten červený drop. Nebo ne, počkej, to jsem si splet s tím, ne, s obeliskem červený. No jasně, já myslím, tady nad náma drop. Ach jo, to máme smolíka. Máme ukrutnou smůlu, anebo jsem ukrutně slepej. Já tu žádnýho šneka nevidím, to jsme v bažinách, ty brdě. Jím už v bažinách. Kapička. Haďák. Taký haďák. Máme fajtit. Kde jste toho šneka našli? Možná, aspoň v mým podání. Koukám. Nechali jste mi tam jednoho spoceného nahoře. Já tu nemám nic. Žába, taky super, taky potřebuji ukočit, ale ne teď. Teď se všechno bude ukazovat to, co já nechci. Já chci hlavně sfouknout ty jachatiny. Jsem z toho trošku naštvaný, jakoby, ty brdo, jsem se to bude rychlovka, teď jsem v Redwoodu, žiju v Redwoodu, nemám, mám jednoho šneka, nemůžu najít jednoho spoceného šneka, jo. A když jsme hledali ty jakoli, tak kolik těch šneků tady bylo všude, ty brdo. Tomu se říká smolík na stream, jako, to je fakt něco. Ale, a zase 50. Oh. Bum. Hají. Hají ti říkám.
A je to připadá, že je to zabalený. No jasně. Je zabuglej a je zabalený, tak já ho neuspím, ne? Už. Tak to bylo šipek jak do gigy, ale zaplať pámbu. Zaplať pámbu za to. Tak, to si ohlídáme. To bych tady fajtil i s gigou. Jenom bych si odnes domů, aby jsme to teda sfoukli. Chytin se bude stejně hodit, budeme potřebovat sedla na Argentavise, takže to je pro nás dobrý zdroj pořád. Tak, tyhle, spokojenost, spokojenost sama. Nárku to žije, len keď něčo konkrétně hledáš. Přesně tak. Tak nemáš. To je prostě klasika. To je prostě klasika. Nějaké jsme dali na kde v některé dobu udičky na cement. Na grill. Tak, můžeme si potom vyzkoušet ponově. Pojď sem, kam jdeš? Ty nikam nechoď, holka. Jo, on je to, to potřebuje vyfarmit. Klid, holka, klid. Potom si můžeme teda vyzkoušet, jestli oni to za starého arku se achatina používala na ukládání polymeru. To byla úplná topovka, házeli jsme vždycky na smithy stůl a to bylo jediný zvíře, nebo to bylo zvíře, u kterého vydržel nejdíl polymer. Potom oni to zrušili, polymer vlastně vydržel stejně jak u nás, tak u zvířete, ale nevím teď tady u Ascendant Arku, jestli je tady nějaký rozdíl, možná můžete i písnout, jestli máte tohle odzkoušení, Hunter nebo Foxy, jestli jste to zkoušeli. Protože dřív tohle bylo jako OP, kdo měl šneka, nazbíral si někde organický polymer, naházel to do něj, tak měl zásobu, ale potom oni to zrušili. Jako když, tak vyzkoušíme, to není problém, ale raz, dva, tři. A bude to zase na tři dortíky, takže to je super. Tady něco slyším, protože se mi to nelíbí. Jestli si někdo jdete pro achatinu, tak to máte smolíka. Tože tady máme zabijáka. Ano, mám 1,5 tunového šneka jako sklad na polymer, vydrží mnohem déle než v Dinovi nebo u tebe. Jo, tak ty brďo, jak to vrátili, no, to bylo potom už zrušený u starého arku. Tak to je pecka. A já mám za to, že tuhle funkci by měl být schopný dělat i tučňák, ale to si nejsem jistý. My jsme tučňáky potom používali, protože oni byli malinký a když jsme používali, když jsme měli malý báze, tak třeba na jako skříň na fiber a na tyhle věci, protože fakt se vešli všude, do každé skuliny, ten šnek, teda ten tučňák šel postavit, dal se tam dát třeba místo skříně, tak se tam dalo postavit 5 tučňáků, zabralo to stejně místa pomalu nebo 4 tučňáky a člověk potom je vlastně mohl naplnit třískama, fibrem a taky super místo na matroš, ale tak to je super takhle s těma achartinama na ten organický polymer, protože já ho docela dost používám. Dá se říct, že zatím jako jediný zdroj, protože jsem neměl pastu. Jinak tady nahoře, kde bydlím, tak tady mám mraky obsidianu, takže určitě si
potom díky šnekům a díky žabičkám, až bude dost pasty, tak si uděláme určitě tvrdý polymer. Tak, já jsem teď spokojený, že máme ty dva šneky, což je základ. A aby jsme to nezdržovali a zase jsme nehledali jenom a jenom šneky, tak teď vezmeme zase Argíka, aby jsme se podívali po mapě a zalítneme si pro ovečky. Doufám, že budeme mít štěstí. Ovečky, na ty docela narážím v té zimě. A určitě by se mi chtěl doma. Určitě jeden párek a mít tam třeba 4 breedy. Určitě to nebudu přehánět, ale třeba mít 4 připravený na to, že můžu kdykoliv zabít. Tak doufám, jsem se bavil toho raptora, jak se zbytečně... Jo, to dělá ten můj šnek, já myslím, že to je někde ještě jeden. Tak si zbytečně toho raptora nenatahu na bejsku. A super, super, super. Jo, to už jsou potom takový dodělávky, když budu chtít třeba ještě dva, tak to už si zajdu za kamerou, ale to, aby jsme si na streamu ukázali, tak to jsem si splnil, to jsem rád. Protože každý ten šnek už mi tady bude makat. Tak, sice to teď tady nemám. Ajajaj, mně se zdá, že... Jo, on je tady, já jsem ho měl furt na follow a proto on furt za mnou chodil. Nevadí. Tak, hodíme si ho nahoru. A tě tady máme po kupě. Já si potom zprovozním, jak říkám, tady si to přestavím. Dáme sem ovečky. A potom do ohrádky si dáme šneky, který pustíme na wandering. A teď teda vezmeme, mám tady zbylý, mám tady 4 dortíky. A budou nám stačit, jo, jeden už se pomalu kazí, vidíte, že opravdu jako se to hejbnou. Takže já tady odhodím jenom narkotika a běžíme do té zimy a okočíme si nějakou tu ovečku. To je další plán a potom jako další, tak se vrátíme do Redwoodu. A udělali bychom si nějaký ty dráčky. Já už s tímhle aspoň chci malinko pohnout, protože už jsem o tom mluvil kdy, že si udělám dráčky a že si udláme šneky a že si udláme tohle a žáby. A teď jsem upravoval bejsku, vždycky čekám jakoby na ten stream nebo do videa, aby jsme ten progres měli jakoby spolu, abych toho až moc nenahrál za kamerou. Takže proto i do budoucna třeba my tady budeme pozadu než ostatní na serveru. Ale nebuďte, já je taky zdržím, nebuďte. Vím, že všichni budou mít radost. Tak, 35 lidí, 20 lajků, děkuju moc, že jste přišli se zase podívat na stream, doufám, že vás to bude bavit. Já vždycky, že fakt Ark už mám nahranej, najetej a kolikrát i přehranej, že jsem si třeba dával 2 měsíce pauzu, že fakt se to nedalo. Hlavně, když třeba jsem byl na ofiku, tak fakt... Bylo boží, když jsem neměl žádný povinnosti a musel třeba 2 měsíce hrát jiný hry nebo to ani nezapnout. Ale vždycky, když si to zapnu a teď jak se úplně změnila tady ta krajina a pohled a všechno, tak se sem strašně rád připojuju do té hry, protože je to fakt skvělý, jako ty efekty v té hře jsou úplně bombastický. Tak, tamhle si šmátneme, pokud nám tam zase někdo nepřiskáče na žáby, jako... Na posledním streamu nebo videu, nebo kde jste to viděli, jak jsme si šli pro červený drop a už jsme tam měli aktivistu před náma, kterým jsme to nechali, tak uvidíme, jestli to tady zvládnem. Vydrží fakt chytně o hodinu déle než u člověka. Dobrý, dobrý. Tak, tady máte zase nějaký nový informace. To jsem rád, že právě proto natáčím, proto streamuju, protože ty lidi se aspoň něco dozví. Od toho to dělám. Ojic. Tak, to bude muset být asi jinak. My jsme se nějak do toho bugli. Ok, můžeme pryč. Nemusíme vůbec s nima fajtit. Dobrý, dobrý. Tak, my se asi chytneme ten správný směr a můžeme to vzít odsaď doleva.
a tady už můžeme kdykoliv narazit na ovečku. A jak říkám, štěstí jsem docela měl, vždycky jsem na nějakou narazil, když jsem tady dělal výpravu, tak doufám, že se nám dneska taky zadaří. A co je opravdu unikátní, nebo co se mi asi nejvíc líbí, kdybych opravdu nebyl línej a znova někde něco stavěl, přenášel a tam to zboural, tak bych šel do zimy, protože tady zima teďkon s těma efektama je fakt bombastická. Jako vybrat si někde nějaký místo na té hoře, buď na jedné nebo na té druhé s obeliskem, tak by to byl úplný luxus tady bydlet, mě by se to tady strašně líbilo. Ale říkám, teď už jsem lenivej, bejsku mám jakoby hotovou, moc už to přistavovat nebudu, protože mám tam omezený místo a hlavně průrově, hlavně jsem solo hráč, takže nepotřebuju nic obrovského. Tak, ovečky 100% nebudou nikde přímo ve skalách nebo to, ale budeme se snažit tady někde okopírovat tu krajinu. Věřím spíš té levé straně, když koukneme na mapu, tak spíš v té zimě na té levé hory a tam dál. Ale když už jsem tady z téhle strany, tak samozřejmě to tady taky projedem. Určitě můžeme narazit na ovečku i tady. Tak. Jinak ať máš zaplé nebo vyplé množení šneků, když jsou u sebe, budou se množit, dokud je nevykastruješ, ale to asi víš. Jinak dortíky dávám do dinu, taky vydrží déle, když jdu tamovat. Jo, taky se mi tam mohl hodit, taky no, ale tak já jsem počítal, že když jdu pod bejsku jenom, takže vlastně, a ty šneky jsem tam vždycky potkával, tak jsem nečekal, že mi to bude tak dlouho trvat, no. No a tady v těch místech, jak už jsou takový ty rovinky, jak už tady chodí ankyla, tak tady by už neměl být problém narazit i na nějakou tu ovečku. A doufám, že to bude ovečka a posléze beránek nebo obráceně, ale aby se nám zase povedl pár, protože potom budeme mít vlastně od toho klid, nebudeme muset sem lítat znova. Tak nějaký vlčáci, ty mě nějak netrápí, pokud tam nebudou hlodat ovečku. Tak trošku nevýhoda, aby jsme si ovečku ochránili, když někde uvidíme a budou tam dravci, tak bude rychlej taming, protože my jinak nebudeme moct jít RGkem do drápu. Takže je možný, že to bude muset být třeba i rychlejší akce. A nebo si to tam nejdřív vyčistit a pak si dojít tamenout, uvidíme na situaci. Je nám frajeři skolili mamuta. Oh, Giga, Alfa, Beauty. Pěkně se nám to tady, a to je 90 jenom. Už po mně šlá potvora. Kdo chcete Gigu 90, tady prosím, ale za mě 90, to je tak do salámu. Ale je tady, kdo byste měl zájem. Můžeme ještě ukázat souřadky, takže přímo tady. Tak dobijem si staminu, asi někde tady, doufám, že tady zase nebude někde půlrově zahrabaná. Teďkom se už hlídají tadyhle v těch kamenech. Když to byl čistě jenom sníh, tak tu placku člověk viděl, se dá říct, na dálku. RGK. Váha, to je jasný. A furt pomalinku postupovat k té levé straně. Já si myslím, že tam budeme mít určitě větší štěstí na tu ovečku. Tady to vezmeme jenom tak zběžně. Tohle je laň. Ardžíci nezájem. Hmm.
tady stejně kdyby byla, tak to je takový Karna, vlci. Tak, dostáváme se k vodě. Tady se zdá, že no, prší, no, je sněhová. Nebo padá sníh, no, není bouře sněhová, ale ta viditelnost není moc dobrá. Tak, vezmeme to teď tadyhle přes ty kry. Tadyhle jsem taky viděl ovečku, potkával. Ty ovečky opravdu nemusíte úplně až mejdi někde tam v těch skalách, špatně se to tam hledá, ale když máte štěstí, tak na ní narazíte takhle okolo přímo té zimy, když půjdete nebo poletíte. Ale taky, no, je to prostě o štěstí. Může jí někdo těsně před váma zežrat nějaký valdino, nebo jí prostě akorát neuvidíte. A nebo ji nestihnete tejmnout, tady nám ji zežere taky něco před očima a může být po, takže těch variant je spoustu. Tady kdyby byla, bylo by to úplně ideální. Josef Zdarec, čau čau, zdravím tě na streamu, všechny vás tu zdravím, už vás tady je zase 40. Což stream z Arku, to je super počet. Takže doufám, že všem se vám stream bude líbit. A pokud jste někdo přišli až teď, tak jsme na výpravě, dělali jsme achatiny, který potřebuje na pastu, teď samozřejmě máme dortíky, tak ještě zkoušíme najít ovečky, protože ovečky zase super zdroj na spousty věcí a hlavně máme dortíky, chci si nějaký okočit na bejsku, aby jsme měli pelt, kůži a maso vlastně při ruce. Tímto štěstí moc nemám, co se týče oveček. Měli jsme teda štěstí, že nás nesundala plůrově, to by se možná začali znovu v trinkách na blízce, tak to jsem rád, že to takhle dopadlo. To je bída. Tak, jdeme ještě dál. Tam už je konec zimy, OK. Tak, jdeme zpátky po pobřeží. Tak, nejvíc věřím těm místům tam okolo těch ostrovů zimních. Tam si myslím, že na nějakou určitě narazíme. A zase, kdyby to fakt dlouho trvalo, tak ať se nemotáme zase dalších 40 minut na streamu tadyhle po zimě. Tak jak jsem říkal, jdeme zpátky na Tyakoliu, půjdeme zpátky do Redwoodu a půjdeme si okočit dráčky a potom postupem času uvidíte, jaký z nich uděláme mašiny a co všechno takový dráci zvládnou. Tak. Jdeme Staminos. Přečtu tady, jestli to je co novýho. Není, OK, takže můžeme pokračovat. Tady by byla taky ideální ovečka, ale tady jsem ji ještě neviděl na tomto ostrově. Když jsem tady nějakou dobu byl, včas jsem hledal podvodní kejvku. Tak to stáhnem sem, tady už by měla být větší šance na tu ovci. Počasí mi na to hledání jak moc nepřeje. Měl by se to trošku vyjasnit, trošku lepší počasí bychom si přáli, děkuji. To by bylo fajné. Říci. Za náma jutíci.
Tak, vezmeme to tadyhle nahoru a půjdeme tadyhle v tom patře. A tam je taky půrově. Ale to je zase, jo, tady člověk jde pro olej, tady člověk pro polymér a řekl si, hale ovečka, jo, a najednou tady vidí, prostě potkává je tady. Dneska se jdeme pro ovečku a zase může být úplný prd, takže uvidíme. Je to taková stará klasika. A jako jednu bych si rád aspoň odnes domů. Ty dráčky si ukazoval už kdysi, byl to fajn pohled, jo, tak to bylo ještě. Hej, ty, hej, co do mě děláš? Tak to bylo hodně asi starý videa, hodně starý. Byl jsem ještě na PlayStationu, ne? Ale jo, vím, že něco takového jsem tenkrát taky natáčel. A to jsou fakt brutál zvířata, no. To jsou fakt malinký, ale tam je ukrutná výhoda. Jak právě jsou malinký a jak dokážou být rychlí a zdemidží a to jsou potom zabijáci. To je paráda. Tak tadyhle by měla být někde jinoutka a to mám za to, že tady tu jsem nikdy snad nenašel, i když by jsou tady stavby, někde by tady měla být zavrtaná. Ale nikdy jsem ji tady nenašel. Můžete možná potom tady pohledat, nevím, kde tady je. Jestli tam vůbec je, ale měl, jsou tam ty struktury, mělo by to tam být, ale nevím. Tak, jdeme pokračovat. Tadyhle si myslím, že tu ovečku jsem snad ještě neviděl, ale až tam potom dál, tak uvidíme. Mamuťák. Jelen to nic. Já stáhnu gamu, protože už máme den a je to ošklivý. Tak určitě to vypadá rozhodně líp. Tak a tady už bychom měli možná na nějakou tu ovci narazit. Tadyhle vlastně jsem ukočoval nosorožce, tamhle kus dál, tady jsem lítal, tady lítám i tudy má, když jdu pro olej. A tady vždycky někde, nebo ne vždycky, ale tu ovečku jsem tady několikrát zahlídl, že se tady promenádovala a to už je jak za starýho Arku, ten spam je úplně stejný. Takže si myslím, že tady tu ovečku bychom někde mohli najít. Tak, malí tučňáci, jasně. Ty zrovna nepotřebujeme. Já už jsem myslel, že ji vidím. A, ne. Jsem se... Koutkem boka jsem tam něco zahlídl, už jsem myslel, že to je ovečka, ale máme smulíka. Máme smůlu, co je tam vzadu? Hohoho. Dobrý den. Patnáctka. Ale vůbec na to nebudu koukat. Počkej. Počkej si. Musíme i malinko rychlejš, poněvadž můžou být vlci. Stůj. A takovou 22 to by nám tady rozkousali během chvilky. Tak, že jsem nekecal, tak zase, kdo budete chtít tadyhle na tom místě, plus minus, tady se vždycky objevují, takže můžete si tady chodit hledat ovečky, kdo chcete taky na barák. Za mě to bude super, potom do budoucna určitě bez starostí, pokud seženeme lepší blueprinty na hadry, na sedla, na výrobu něčeho, tak prostě i tyhle ty malý levlíky mi budou stačit, jo, zase pro solo hráče úplně dostačující, takže zase ještě párek k tomu a pecka. Teďko samozřejmě nemáme Mavinga, nemůžeme tady si tady machrovat, jak nám vychovává babyny, takže pro mě je to povka třeba mít napečený, dělal jsem to i dřív, ovčí maso, protože to ovčí maso dává nejvíc hladu těm zvířatům a to se hodí vždycky i pro ty babyny, dokud nemůžou žrát z krmelce. Takže zase další. A s tímhle novým grillem, to je úplně, to bude topový kombo a já budu totálně bez starostí na té bejsce. Tak,
Ahoj, zdravím všechny, čau Milané, mohl jsem mít hned dvě, tam byla ještě jedna, tak se tam vrátíme. Viděl jsem krátké video, kde jsi na břehu našel Rexe, ty jsi byl na Gryffinovi a asi 20 těch dráčků si poslal. Jo, počkej, tak to byly alosauři, jestli myslíš, tak to můžete vidět na Arkopedii. To mám za to, že poslední video je z Arkopedie, kdy jsem ty dráčky poslal na alosaury a tam byly Allosaurus skoro max level 1, to byla 145, ty dva byly menší a ty dráčkové tam se sekaly během chvilky, umřel tam jediný dráček a to byly čistě jenom, nebyly brýnutý, jo, takže fakt jako to jsou mašiny, no. Já za 30 mám i já a rozjedu to na medium. Větší kejf mi to padá na 40, lepší RAM a pracák potřebuješ jak tu grafiku. Někde má malé hledaj. Jo, já jsem viděl to srdíčko a tahle my se tam vrátíme ještě. Teďkon stejně, abych měl problém je odnést. A teďkon vlastně tím, že já tam nejsem, ta mapa není načetlá, tak by tam ty mláďata mohly přežít, takže se tam mrkneme určitě. Jo, ty to tady čtu, Hunter, jasně, jasně, už mi to tady, už to jasně vidím. Josef už to tady psal. Počkej, tady si někde odpočinem, ale někde. Tady asi, tadyhle. Teď máme klid. No já mám noťas, MSI katana a problém i na lu. Hla vyšla, já marodím a jelikož moje třetí se to, jak si nadává ten ark, tak jsem hledal a hledal na YouTube a našel tebe. Za 3 dny zhlédnutý všechny záznamy z Ascended. Děkuju, Josef. Já doufám, že tě to bavilo, že se ti to líbí a že to není jako to ukazuje kde kdo, že oni sami se to učí, ale že třeba si tady něco pozjišťoval z těch videí, nebo je to třeba pro tebe bylo i zajímavější než jenom obyčejný takový ty začátky, co každý umí natočit a pak se od arku vzdálí, takže doufám, že tě můj content bude bavit dál a dál. Milan, jasně, zdravím všechny, taky tě zdravím, Milané. Jo, a to už je o těch ovečkách, jasný. Dobrý. Tak to jsme spoukli, no, docela to jde, jako čekal jsem rychleji šneky, pomalej ovečku, ale docela to jde, takže pecka. Sletíme tam ještě jednou, jestli tam bude nějaká ta bybina, pokud ne, tak zkusíme ještě rovnou jednu ovečku najít a tím bychom to měli taky splněný. A pak si půjdeme najít ty dráčky. Ty dráčky 100% musíte fakt hledat velký levely. Nějaká 90, 100 vám nic nevyřeší. Budete to muset furt brýdit dokola a dokola a bude vám to umírat, protože musíte brát v potaz, že jsou to malý HPčka a nemá to sedlo. Ale pokud vychytáme pěkný levlíky, tak s tou uděláme neskutečný zabijáky. Tak, super. Takže já si to tadyhle takhle přistanem. Doufám, že mě ta ovečka mě asi neodnese. A ukáž, no to bylo víc než šťastný, ale já nevím. Já nevím, jestli jsem budu brát, já tady tyhle ty všechny zvířata zatím budu muset dát pryč, pak to tady přestavět, já tu večku nechám venku. A kolik máme? Mám ještě 2 dortíky, jeden se může zkazit. Vezmu si k sobě ještě jeden, asi to teď využijeme i s tím Argíkem, že si to do něj schováme teda.
Jo, a tam ty želvy, teda ty šneky, jak jsi psal s tou kastrací, tak vyzkouším, že bych si je nechal nějaký vyrůst. Tohle určitě používat nebudu, brýle a to si můžu nechat. A teďkom ještě přemýšlím, aby mi tadyhle aržík nežral ty dotíky a neměl by to je masožravec, ale jistota, jistota. A stejně nemá v sobě žádný masíko. Tak si nějaký nechám, uvidím, jak dlouho to potrvá, než malej vyroste. A nebudu na tom dělat péče nic, ale čistě jenom, aby prostě jsem si je tady namnožil a říkám, 6 pro mě bude úplně stačit. Buď si je dochytám, anebo si je tadyhle breednu. A jo, každou hodinu 600 pasty pro mě, když třeba několik dní pastu vůbec nevyužiju, tak pro mě bude moc a moc. Takže to mi bude úplně stačit. Jo, já vím, jasně, jasně. Já si udělám novou složku v Argíkovi a mám tam tamovačky, kdyby náhodou v tomhle případě bych mládě klimnul a udělal boudičku. Hele, to by taky šlo, ale to je zase další věc. Dřív se mi stávalo u starého Arku, že jsem si udělal složky jak u sebe, jo, tak jsem si udělal složky u zvířat a po každý, co jsem zapínal hru, tak to máte bez složek a děláte to furt dokola. To samý, může mi spadnout hra, což se tady občas děje a prostě potom s tím jsou problémy. Nebo tady musím řešit, třeba jsme tady řešili nějakou babynu za Google v texturách, takže já se musím přihlásit na admina, pak se odhlásit, pak restartnout server. A tady ty složky, jestli se ruší jako všude jinde, tak prostě já bych dělal jenom složky furt a furt a furt, jo, takže já to takhle nevyužívám, samozřejmě, dřív jsem to taky využíval, byla to bomba věc, třeba já měl ve složkách věci, které potřebuju furt a věci, které jsem odhazoval, tak z té složky se mi to nevyhazovalo a třeba když jsem farmil, něco kraftil a někde něco přinášel, tak to perfektně fungovalo. Dneska už to moc nevyužívám. Josef 365 se stal členem. Ty brďo Josefe, děkuju moc a hned si zabral Rexe, děkuju, děkuju, tak tohle je superová podpora. Přijdeš tady, napíšeš, že zkoukl tady všechny mapy a hned tady zasadíš takovýhleho člena, tak to děkuju moc, určitě děkuju. Tak to se mi ještě nestalo, ty složky mi zůstávají v Argíkovi i po restartu, jo? Tak já jsem s tímhle fakt měl problémy, hlavně na starém Marku. Říkám, tady jsem to ještě neskoušel, pokud by to fungovalo, bylo by to dobrý a určitě bych to začal dělat taky, ale já si to potom vyzkouším po streamu, až vypnu hru a jestli zítra mi to tady zůstane. Ale říkám, starý Ark na tohle byl strašný prvý. Tak, já si odskočím pro pití, nemám ho tady, škrábe mi v krku, rovnou to spojím s cík pauzou a za 3 minutky jsem back a budem pokračovat.
jsem back. Ha, turety to tady rychtujou. To jsem už spokojený tady s moje malá defense, jak tady krásně funguje. Počkej. To se tady to nějak zamotal. A je super, no. Tady mám absolutní klid, když tady po mně všechno šlo, to bylo hrozný. Tak, jak jsem říkal, valíme zpátky do té zimy. A to bylo... To bylo tamhle někde, ne? Já jsem se asi nepodíval, ale tak plus minus vím. To bylo ta druhá. A tam u těch ostrovů, jasně. Tak to jsem ještě nestal, ty složky mi zůstaly v Argíkovi. Hele, u sebe jsem to neskoušel, ale v dynech mě to nemizí ani po restartu serveru. OK, čus, s těma složkama je to nebezpečné, když použiješ tlačítko na vyhození všeho pod sebe, tak to vyhodí i komplet, co máš ve složkách. Už jsem tak přišel o pár věcí a už raději bez nich. Hele, a to je to, co třeba dřív fungovalo ve starém Arku, když jsem používal složky, tak když jsem přehazoval materiál, tak mi to v těch složkách zůstávalo. Ale jakmile jsem resetoval hru, nebo mi spadla hra a co si budem, když jsem dřív hrával na PlayStationu a hrával jsem Offic, tak to padalo na několika místech na mapě, jo. Takže prostě já jsem to furt obnovoval dokola a to byla katastrofa, tak jsem se to naučil prostě dělat bez toho. Ale zase, je to super věc a je to nedotažený, pokud teda to takhle odhodíš i svoje věci, tak je, jak říkáš, je to strašně nebezpečný, no. Další věc, co byla, a to třeba, to jsem ukazoval úplně na starých videích, který už dneska nemám. Říkal jsem to, dneska jsem se bavil s jedním kámošem, tak jsem přes to videí vymazal. A to bývalo, že pokud jste měli ve svých rychlých volbách nějaký vzácný věci a třeba na PvP vás někdo zabil, vybral vám tašku, tak vám ale nevzal tyhle věci, které jste měli v té složce. To možná moc lidí neví. Ale byste potom přišli k té mrtvole a byste byli schopni si tu složku ještě vybrat zvlášť. Nevím, pokud, jestli to víte nebo ne, když tak můžete písnout, jestli jste o tom věděli, ale to bylo docela dobrý, tohle. Kryopod nepamatoval složky, ne? Počkej, teď tam toto. Kryopod nepamatoval složky, ne? No tak to nevím. Nebo složky u hráče, jo. 124 Kč, to je krabička cigaret, tak hold jednu obětu za dobrý content. Děkuju moc, děkuju. Jo, hele. Už jenom to, kdyby si tady chtěl zahrát, pokud třeba si zlepšíš kompa nebo něco a budeš se chtít stát členem a třeba i na, u mě na Discordu Senior Sedlos, kde je spousty šikovných hráčů, jsou tam i hráči z PvP, z PvE, jsou tam kamarádi, jsou tam dobrý lidi. Ty špatný si myslím, že postupem času jsme odsaď zlikvidovali, i když tady taky byli někteří. Tak jako třeba tady nejmenší člen je za 15 korun a ty možnosti tady na našich serverech potom má každej. Samozřejmě, když se chová tak, jak má. A myslím si, že právě vždycky to říkám, že to není o tom ždíma z lidí peníze, ale je to takový to, aby to bylo friendly, aby to bylo tady kamarádský a tak. V tomhle duchu si myslím, že to tady jedu celou dobu a myslím si, že je to docela šlape. Tak to mě nehrozí, já se už na workshop mapě naučil vyhazovat ručně. No, hele, tohle to jsou všechno takové zkušenosti třeba z PlayStationa, protože všichni, kdo hráli přes ovladač, tak ví, jak bylo strašně těžké vyhazovat třeba 300 staků metalů, 300 staků dřeva, když se fakt farmilo ve velkým na ofiku. Tak to byla katastrofa, jo, a tam se právě vyplatilo aspoň, když měl člověk tu možnost, když byl u trezorů, tak to vyhodit všechno najednou a právě k tomu sloužily luxusně ty složky, že ty tvoje věci osobní,
tak u tebe zůstávali. Proto jsem to využíval, jo. Ale dneska samozřejmě, hlavně teď tady ta nová funkce u toho, že ti ty krabičky, ty bedínky nelítají, nebo ty balíčky, že ti nelítají po celé mapě, tak samozřejmě dneska tou myší to přejedeš a to je bomba, jo. Marek Mára přispěl 111 korun českých a 11 haléřů přes Superchat. Máro, děkuju moc za donate, zase tady přeháníte. Tak tady máme Alfu Karna, nechceme vůbec fajtit, chceme ovečku, nebo respektive beránka, anebo jestli se vrátím tam na to místo, tak zkusíme najít to mládě. Ale teď bychom potřebovali, abychom to měli komplet, tak samozřejmě bychom potřebovali beránka. I klidně toho malinkýho, jestli tam najdem. Možná je to byla chyba, já jsem si to hned nevšiml, když jste to napsali a měl jsem hned asi zčeknout tu babinu, ale říkám, kdybychom ji tam nechali tejmutu, tak tam nevydrží, než se vrátíme. To si myslím, že nehrozí. No určitě to je tamhle dál, takže to tady akorát vezmeme rovnou tímhle směrem, protože tady ty ovce bývají taky. Takže pokud budeme mít štěstí, najdeme beránka, tak nemusíme vůbec nic řešit. Čáci, jasně, vy si tady dělejte, co chcete, myslím, že to je brče. Jutík nás taky čeká, ale samozřejmě postupně, jako všechno už by se mohli ochočovat, cik cak, ale byl by v tom chaos. A hlavně, abych to chtěl nějak ten progres dělat postupně, nějak, aby jsme si to všechno prošli spolu, nikam nechvátat za kamerou. Tak, teďka mám tady chvilku, tak ještě jednou moc krát děkuju, Máro, určitě, aby jsem tě neodbil, takže děkuju moc za donate, děkuju moc samozřejmě za člena od Pepy. A tady bychom možná mohli nějakou tu ovečku najít. Ty tučňáci teda udělali dobrý zvuky teďkon. To je laň, to nic. Tak ještě kousek a tam vzadu, tady někde vzadu jsme brali tu ovci, takže možná koukneme na to, jestli tady neuvidíme tu babinu. Prase. Tak tady si myslím, že v těchto místech jsme jí brali, no, ale... Já když si vzpomenu, jak vypadá malinká ovečka, když se narodí, takže bych ji tady v tom bílém podloží jako měl najít, no, nevím. Zas takový oči asi nemám, když teď trénuju na Counter-Strike, ale kdo viděl můj aim, tak si řekl, tak ten tu ovci v životě nenajde. No ale nevím, ani nevím, jestli jsem teda přesně na tom místě, možná už jsme poudlítli moc daleko. Fakt nevím, no. Tak zkusíme ještě hledat dál klasicky beránka, nějakýho většího, jestli se nám podaří ještě něco. Tadyhle občas na z těch skalách ledových, tak taky občas se prochází, koukneme i tadyhle dolů. Jo, to jsou všechno místa, kde můžeme hlubečku najít. Tadyhle jsou půrově zahrabaný. Taky jsem si říkal, jestli bychom třeba nějakou neochočili. Mně se vždycky strašně líbila, ale
jakoby je k ničemu, no. Pokud nejste na tom PvP, tak opravdu ona není schopná udělat pořádně nic. Tamhle taky vzadu půrově, ale ovečky tu nejsou, tak poletíme dál. Bude možnost hrát na serveru na konzoli po vydání, no samozřejmě, pokud to bude propojený a bude tam možnost se sem připojit, tak samozřejmě každý, kdo bude slušný, kdo bude friendly, kdo bude splňovat podmínky, což je nejmenší člen. A jak říkám, je tady pár jednoduchých pravidel, tady třeba lidi, co se přidali, tak sami říkali, že ty pravidla jsou tady jednoduchý, jsou splnitelný tak, že stačí jenom být slušnej na tom serveru a může tady hrát kdokoliv, jo, to fakt nevymýšlíme si tady blbosti, chceme jenom, aby tady byly řády, jakože nesmíte stavit tam, kde jsou suroviny důležitý pro celý chod mapy, potom samozřejmě kejvky, aby každý si mohl dojít pro artefakt, pak tady byly nápady, já si zastavím kejvku, artefakty vám budu dávat, absolutní blbost, protože ty lidi pak přijdou o ten adrenalin v té kejvce, takže takovýhle věci se tady musí dodržovat a potom samozřejmě není problém si tady zahrát. A já jsem si říkal, až se rozběhnou konzole a mám plno kamarádů, plno známých na konzolích, tak určitě jako lidi budou i přibývat a samozřejmě jak budou přibývat mapy, tak já je budu přidávat, budou propojený, budou tam zase nějaký určitý pravidla, který já vlastně omezím v nastavení a jo, ta kapacita těch lidí se může zvětšovat, jo, takže tak, tady máme Smolíka, tak jdeme zpátky na pevninu, tam to zkusíme ještě prolítnout, vezmeme si ten drupek. A nevím, no, nevím, jestli se nám povede ještě teda najít rovnou beránka, zase říkám, nechci tady zase další hodinu lítat jenom po ovci, takže bychom možná zpátky na Tyakoleu a zase zkusili třeba nějakýho dráčka. Musíme to brát, že tady je spousty lidí, spousty hráčů, potom je to Island, prostě je klasika, menší levlíky tady, takže jen tak si tady najít velký levly není jen tak, takže třeba půjdeme na dráčky, zase budeme rádi, že najdeme jednoho, nějakou třeba 140. Jo, takže od každého kousek a potom můžeme při dalším streamu pokračovat, nebo ty protipáry, já to většinou dělal třeba i ve videích, že ve videu jsme si ukázali taming, a já jsem potom za kamerou, tak jsem dochytil protipár, protože ten taming je úplně stejný, ale zase lidi na dalším videu, aby měli něco zajímavějšího a ne to samý dokola. Tak uvidíme, jestli se nám něco povede, zbytek bych třeba dotamoval, když tady budu klasicky hrát. Nebo i tu ovečku našel a tak, takže potom další stream zase samozřejmě bude něco novýho. A rád dělám takový, aby vždycky po každý se ukazovalo něco jiného, než to samý dokola. To třeba nemám rád na jiných streamech, na jiných u českých youtuberů, že vlastně tam ať si zapnete stream, ať je to video 50. nebo 350. tak vlastně jdou furt to samý dokola a to mě potom nebaví a nechci takhle zdržovat lidi furt tím samým, takže tak. Bude záznam, Jakube, záznamy jsou všechny ze streamu, to je výhoda YouTube. Pokud bych streamoval na Twitchi, tak záznamy se ruší, ale tady samozřejmě na YouTube ty záznamy zůstávají, takže může si tam zkouknout záznamy už před tím, co byly vlastně tady všechny z Ascended, nebo i jsme hráli workshopové mapy. Stačí si to tam projít. Nemáš zač. Tak, nám okaž, co nám neseš. Oj, do Edikurus, nice. Radši bych teda na Belzebufa, ale, může bejt. Kuličku máme, i když slabonkou, ale máme, no tak, ale tohle úplně ničí plány, když chci hledat ovečku a tady bude mlha jak... Já doufám, že to stihne, než se nám tady zatáhne, třeba začne sněžit nebo to, aby jsme něco viděli, aby jsme mohli třeba ještě nějakou
Jakýho beránka najít? Zkusíme jít tadyhle, vejš. Tady. Ty ne. A začneme to pomalinku teda stahovat zpátky, potom dojedeme tu zimu a stáhneme to na bejsku a půjdeme ještě kouknout na ty dráčky. Tak příště bych možná zase připravil taming, asi hodně povídám taky s těma žábama. A to už bychom jako mohli taky pomalinku ty žáby nějaký sfouknout, protože zase máme to pod bejskou. A samozřejmě potom už udělat výpravu do kývky na pastu, to je další alternativa, takže bychom si tady ukázali na začátku, což já mám jakoby do teďka, tak je to strašná dřina tady si nadělat nějakou pastu. Jsou tady hráči, takže bobří hráze vybraný. Potom další alternativa je vlastně nazbírat si nějaký chytin keratin a z kamene si dělat pastu, což dělám já zatím a je to fakt dřina. Potom další alternativa, tak teď už budeme mít čneky. Ale pak bychom si ukázali, to je asi nejvíc OP ze všech kejvek, co jsem kdy kde hrál, viděl, tak co je tady proslulá jedna kejvka přímo u mě v Redwoodu, kde je samozřejmě plyn, musíte tam mít buď masku, anebo skubu, tak ze žábou jste tam schopni nafarmit tisíce a tisíce pasty během chvilky. Jo, takže to by byla další alternativa, kterou bychom si ukázali, po čem bychom to strašně využívali. A hlavně i na dofarmení levelu, ale to byla možnost, když už člověk měl kryopod a mohl tam se pohybovat z megaterí, což tuhle možnost teďko nemáme, ale na tu pastu je to úplně skvělý. Takže žabičky, ty budou další na řadě. A no, pokud pomalinku ten jutík, tadyhle tu vášku velkou, pomalinku kejvky, nějaký breed taky musíme rozjet. Já mám strašně málo dinů. Já když si to vezmu, tak já mám teda nějaký močopce na vajíčka, mám RGky, který teda využívám, mám tam dva pteráky, který jenom množím, protože ten jeden pterák to je jak list papíru, to je prostě salát. A jinak jednoho nosorožce, jednoho medvěda, jo, co jsme si pochočili na streamech, co jako 100% se mi hodí, ale není to nic. Nemám žádnou sestavu, žádný nic nabrýt pořádně, takže pomalinku bychom se do toho taky obuli, začali bychom tamovat. Co se týče narkotik a všeho mám dost, akorát třeba když budu mít ještě štěstí, ani dropy moc nelítám, tak bychom mohli třeba jedno videjko udělat čistě, že bych, mě to teda bude stát hodiny a hodiny, vás to potom akorát 10 minut třeba ve videu, co všechno jsem nazbíral v dropech, bych to sestřihal. A doufám, že se mi podaří už nějaká longneka, brokovnice, něco takového, abych byl už trošku aktivnější třeba do těch kejvek. A ten taming samozřejmě, když by se mi povedlo, tak určitě si zrychlit taming, takže. Tak. Tadyhle to vezmeme pomalinku hore a pak už to vlastně jenom stočíme na barák. Tím to budeme mít asi sfouklý, co se týče výpravy na ovečky, tak jednu máme dva šneky, je to taková práce na půl. Já většinou jsem zvyklý to dotáhnout tak, aby prostě tady ten den hraní tomu věnoval, abych druhý den už se k tomu nemusel vracet, ale nedá se svítit. Tady něco bylo? Nebylo. Nebylo. No a kdybych byl pozornější s tou ovečkou, tak tam mohl být malý beránek a mohli jsme mít hotovo, no ale je to jedno. Svítit. Jdeme pryč. Jako je tu docela dost alf, kdo tady zná nutky,
máte to čím zabít, tak třeba na XP-ní je to úplná pohoda, fakt to tady skáče. Plus samozřejmě dá se využít několikrát z polívek, mi padly vlastně polívky na XPčka. A to když všechno pospojíte, máte tady vlastně i tekový nůbky, který vám dávají 14 násobek. Takže potom opravdu se tady na jako hodně rychle na expit. Tak, valíme, smůla, nedá se svítit. Zatím je to Mordor, ale trochu pomohlo tvé osekávací video. Děkuju. No, ono toho se dá udělat i víc, ale to je fakt potom, bude to hratelný, ale z toho arku nebudeš mít absolutně nic. Už existují příkazy, že tam nemáš absolutně nic tady na té mapě, ale to bych radši si zapnul Minecraft, anebo to radši vůbec nehrál. Jo? To jsem nechtěl vůbec ukazovat ve videích, to třeba používají PvPčkaři, jo, že fakt jako tady nemají absolutně na té mapě nic. Za mě je to hnus, to je, radši bych ten ark ani nehrál. Posekat si to tak, jak jsem to viděl, to nastavení. Ale jsou i takový pošánci, co to budou používat. Ale to už jsem neukazoval, tohle je takový základ, že fakt jako tu mlhu dobrý, tak bej nemusí mraky, hlavně, že to budu mít nějak plynulejší a tu vodu, když nejste přímo ve vodě a jakože tam není efekt od krumpáče, tak taky super, jo, takže těch pár věcí, aspoň něco se ukázalo, ale říkám, je to mnohem víc, akorát je to potom opravdu nus. Radši bych to nehrál, tu hru. Plus udělali hodinové video o ochočování dinů. Tak si spojí dvě videa dohromady a máš to. Kubo. Hele, když si vlezeš na kanál, máš tam třeba Arkopedy, vím, že teď se tomu moc nevěnuju, jo. Teďkon tady Ascended, do toho hraju ještě jednu hru. A občas jsme tady ukázali třeba nějakou jinou hru, co by třeba mohlo někoho bavit. Dostal jsem taky hru od vás, kterou zase bychom si mohli po nějaký době zase zahrát. A jako ty videa o tom uchočování máš, ale já bych přímo dělal jenom, hele, jeden mi napsal, tak já jdu a natočím hodinový video o uchočování, to jako, já, to je... Tak já to nedělám, no. Škoda. Jako víš co, každý ochočování je jiný, potom když toho dina ochočíš, je třeba taky o něm něco vědět a to třeba ukazuju, když dělám tu arkopedy, jo, což ní samozřejmě bych měl taky pokračovat, nebo určitě bych se k tomu měl vrátit, jo, ale takhle jenom udělat rychlý nějaký hodinový video, že bych si k sobě vzal 1000 čipek, 3 longnecky a jenom šela a uspával, kdo ví co, na co narazím. To by nemělo ani hlavu, ani patu, bylo by to takový bezvýznamný. A to si můžete dělat vy, jakoby hráči, jen tak, že si řeknete pro sebe, hele, jdu a jdu jenom opočovat, dneska nic jiného mě nebaví. Tak jo, ale ne, já když něco prezentuju, to je za mě špatenka. Tak nějaký struktury, aha, my jsme tady plný, tak počkej, já vyhodím tadyhle nějaký ten spacák. Tadyhle si hodíme tohle a brýle vlastně musím jít sem. A může to tam dát, i když to nepotřebujem. A longneku šipky si nechám. Péňo zatím hodíme tadyhle do materiálu a tohle si hodíme do louče, která tady svítí úplně luxusně. Kloci. Tak, 93 šipek, to mi musí stačit. Vezmu ještě teda nějaký narkotika,
toho dráčka by jsem klidně mohl dělat kuší, mám ji docela silnou, taky by to šlo. Ale mám nějaký boli. A... Ale počkej, já mám šípky asi nahoře a udláme to normálně longneckou. Udláme to takhle a udláme to takhle. A narkotika mám a teď se ještě akorát... Chat, můžu vás poprosit, koukáte mi někdo na mobil na ty dimorfodony, jaký potřebuji kýble, jestli to jsou simple kýble nebo nějaký větší rarity, že bych si vzal již tak superior, protože mám jediný dva druhy. Budu vám vděčnej, abych nemusel tady přepínat monitory a hledat ještě Dododex. To je hrozné, jak to jde osekat, ta grafika, to by v PvP vůbec nemělo jít, takové příkazy, hele, za mě přesně tak. Ono je to fakt udělané proto, aby ty vývojáři přemýšleli nad tím, že třeba ty lidi to malinko osekají a aby si mohli zahrát, jo, i ty, co mají slabší kompy, ale tohle už je za mě zneužívání, ale kdo si je schopný to osekat tak, že opravdu mít to trávy jsem tam viděl normálně, jakoby, jako když to máte vylitý betonem, úplně kosky takový, prostě jako když to stavíte tu mapu, jo, tak za mě to je úplně neskutečná blbost to používat. Jo. Někdo si myslí, že tím bude lepší v PvP, nevím, ale jako já bych si tím zkazil hru, jako je fakt, že, ale zase, pak nemá význam maskáčový hadry, krejce někde, využívat třeba vodopádu, jako já jsem to ukazoval na PlayStationu, což na počítači už nemělo vůbec význam, jo. Lidi se vždycky divili, co to ukazuju, ty, co hráli na počítači, protože my na PlayStationu jsme si to osekat takhle nemohli, i když mohli, ale za ten vodopád jste stejně neviděli, jo. Ale tak tam to mělo význam, tady na počítači vůbec, jo, takže... Nevím, za mě fakt potom plno věcí, kde se můžete schovávat, využívat toho terénu, o tom ta hra je, jo, tak je to, za mě je to trapný. Za mě je to trapný a třeba některý iny ve starém arku bylo, že třeba když přišli do zimy, tak neviděli na krok, všechno jim tam svítilo jak blázen. Prostě nemělo to nějaký význam vůbec, jako museli to zapínat, vypínat, no, kde jaký blbosti, no, nevím. Ty můžeš vypnout stromy, kameny, pak vidíš téměř přes celou mapu. No to je přesně ono, no. A to ještě na zemi nemáš ani kytky, trávu, nic a máš tam normálně, jako když je to vylitý betonem. Fakt úplně katastrofa, no. A věřím tomu, že prostě pošánci to používat budou. Jo, a pak budou tvrdit, jak jsou strašně v tom profesionální, ale jenom tím, že někdo si to PvP chce zahrát, neřeknu omezit, ale i kdyby ne, jo, tak prostě od toho to je, abys využíval ten terén, no, ale někdo bude si na tom honit ego a prostě jenom, že uvidí nic prostě, ale že někoho zabije, no, tak prostě to bude. Tak borci, můžu vás, nebo počkejte, já teda dám pauzu, to takhle stopnu, dám si tady Dododex, dám si teda... Dimorfodon chce... Aha! No už je to tady. Na Dimorfodona není kýbl vlastně. To je, jo, to jsem dělal tu zvláštnost v tom videu, ale ovčí maso, praj maso, ovčí pečený, ovčí. OK, takže my si vezmeme ovčí pečený, ať nad tím nemusíme přemýšlet. Tak, vrátím se do hry. Takže jo. Vidíš, ale to už jsem všechno zapomněl od Arkoperie, když jsem je natáčel. Tak jo, a zkusíme aspoň najít jedno. A ještě jste se tam někdo ptali, dokdy bude... Jo, Raf Newton. Na letíčku, jo. Díky, díky. Ty brdě, jak to, jo, v Škodovce. Jak to, že tady někoho slyším? Kradou, jo. Ty vole. Vydržte chvilku.
To už ten svět tak vpadili, že se krade jídlo z ledničky, jo. A. Tak tady slyšíme Rosmeríka. A nevím, jak je to možné, že se sem připojil. Že by byl v blízkosti a měl za play mikrofon, jako nevím. A to mám za to, že jsem to měl vyplý, ale je to možný. Přesně. Tak, 20 to bylo jasný, protože je moc pěkný. 45 to je jasný, protože je moc barevný. Tak můžeme pokračovat. 30, protože leží na zemi a bylo by to jednoduché ho okočit. Takhle přesně se hledají v arku zvířata. Ale vidíš, obyč a už je to 85, ale tím, že je tady v blízkosti mě, tak taky to nebude maximálka. To je ta 45, jasně. Já tamhle furt vidím tu strukturu od toho smarta, já jsem to úplně zapomněl dojít vymazat. Jemu si tady něco přihodilo a to potřebuji zbourat. Tak nejhorší je, že těch dráčků je fakt haldy a nebude ani sranda najít pěkný levý, která si myslím, uvidíme, třeba budeme mít štěstí. Oho, ten je pěkný, ten nějaký trkisový. Ale se tak říká, že mě zjistíš do streamu, ale vůbec nevím jak. A zase určitě ty, cože? Si děláš srandu, ne? Zdravím chat. Taky tě zdravím, Roxferíku. A je to zajímavý, že se nám to takhle propojilo. A já vůbec nevím jak, ale... Devadesátka? Že bychom se blížili. A to nic. Tak to je taky malý na nás. Tady, zase by to bylo úplně ideální. Krásný plác je tady vidět. To by bylo všechno super. Tak tam něco máme. A to je terák. Přesvědka, to je nějaký velký. Tak já možná budu muset tady nastavit. Já budu muset asi tady hodit Discord a jít si do svý roomky, jakoby, protože. Aha, tak i když jsem v roomce, tak je slyšíme. Což jako není dobrý. A tady by mělo jít nastavit audio. Kde se tady vypíná. Já tady nechci na streamu jako
řešit rodinný problémy. Vyčet volume, že jo? Aha. Tak, doufám, že jsem to tím vyřešil. A stejně je furt slyším. Nebo? Uvidíme za chvilku, snad to bude ono. On i ten voice bych měl mít nějak vypnutý. Asi pak na to musím podívat, a tohle se mi ještě tady nestalo. Když jsem u sebe na Discordu v roomce, i když mám stumený voice, protože nějak se mi nabůral do mýho streamu. Tak Roxferiku, tě poprosím, jestli bys teda na chvilku nebo zkusil vypnout normálně Discord nebo něco, jestli nějak se nám to nepropojilo. Já to zkusím, vyslat toho kompa, protože já když mám vypnout Discord, tak... Aha. Tak to zkusím, Roxferiku. Jo, zkusím. Sorry, to spadlo. Ne, pojď, ale my jsme tady potom jak normálně, když jsme spolu na Discordu, jo, nebo... No jasně, ale my jsme ani v ruce, ale jako... No nic, nějak se to... Jsi hacker. No, asi jo. To jsem přišel z Praze, to se počítač, víte, a... A že se takhle slyšíme, ty brdě, i teď, jako že no. Spolu takhle můžeme mluvit. To se na to nějak propojilo, nevím. No, já zkusím dostat toho kompa. Pojď. Uvidí, jestli se to jim vyřeší. Vypně si PC na hodinu a půl fotka. Na hoďku dvě, jo takhle na hoďku dvě. Dokdy bude stream? No, vždycky se snažím tak dvě, max dvě a půl hodinky streamovat, pokud nebude nějaká akce. Že bych udělal třeba zase 12 hodinový stream nebo něco, že by se tady... jakoby dohromady dělalo tady třeba s lidma na serveru, takže vždycky tak dvě a půl hoďky max, aby i ty lidi, co koukají jenom na záznamy, aby je to bavilo, aby to nebylo dlouhý a myslím, že ty dvě a půl hoďky je takovej, já nevím, dobrý průměr, no. Tak tady taky nic, tam se mydlej. Jo, my už dvě hoďky máme za sebou, což už pomalinku bych i tak přemýšlel, co tak ještě, nebo už to ukončit, ale rád bych ještě aspoň toho jednoho dráčka, kdyby se nám povedlo, aspoň tady na streamu si okočit, aby jsem nemusel s tím třeba čekat na další stream, anebo to dělat za kamerou, aby jsme si to okočili tady spolu. Ale máme smůlu, jak říkám, no, ono fakt těch dráčků je... Ale ty jsou po celý mapě, ty jsou všude. Tak najít pěkný levík je vždycky těžký, pokud jich je víc, těch dynů. 20, tamhle alfa, tady v tom jedu raptoři. Není tady nic, co by mě bavilo. Kompíci, jo. Kompíci můžou mít babyny, ale rád bych to viděl i u těch u... Tamhle zlodějský prvý. Kaš. Bylo taky malý. Prodonu, no, najít babinku, to by se mi líbilo. To bych si hned nějakýho týmu. A to je další dino, který se dá nablídit, namutovat a udělat z nich zabijáky. To jsem ukazoval.
ale to mám za to, že už možná ani není, neexistuje to video, a to bylo na Valgueru, kdy jsem měl nabrýděný, tam jsem mi ukazoval taming a i breeding a tenkrát jsem tam s nima zabil Rexe. A to byla taky sranda, to byl taky blázinec. Tak dobrý. To může něco být. Ale tak z toho nechci absolutně nic. To vypadá, že už je napůl vybraný a někdo tam nechal jednou Sairaj. Jsme... No ani ten dráček, jako nebude sranda opravdu. Ještě právě kort tím, jak Island je dělaný, že tady je menších levelů. Tak tady je fakt dřina. Všechno, co pokud chcete najít nějaký velký levely a začít něco ve velkým, tak tady je opravdu dřina. Ty zvířata nachytat a najít. To, kde je klid, tak tady žádnýho dráčka nevidím, absolutně. Tak to je solo. Tady. Tady máme hned dva. 15. Nějak tak jsem to čekal. A ještě tu byl jeden, že jo? 15. Tak to bude možná obě dvě 15. A ale, aspoň tady stojí, tak to byly obě, ne? Jedna 15. Jasně, jasně, jasně. Škoda. Aspoň jednu 140 bychom si zasloužili dneska, protože... Vašnec jedna ovečka není nic moc. Dal další trveňák. Já se divím, já už se tady po tom Redwoodu pohybuju fakt několik dní a ne moc ostražitě. A po mě tady ještě neskočila ty jakole. A ještě se mi nestalo, že bych tady s tím měl problém. Zajímavý. No takový štěstí. Někdo psal snad, že to je i pochrumaný. Že ty jakoly nějak z těch stromů neskáčou. Možná, že tady nade mnou někde jsou okolo, že oni neskočí. Nevím. Nemám odzkušený. Ale ta příroda teď v tom Redwoodu, to je nádhera. Když si vezmu starý Redwood a teď jak to vypadá, tak fakt si to tady užívám. Je to tady někdy nebezpečný, není to tady sranda, ale stojí to za to tady být. Tak, Méďa Béďa. To je sice pěkný, taky by se hodil do páru. Tak, no ne. Když už žádný úlovky, tak aspoň si tady užít tu krajinu a ty efekty. Fakt to vypadá jak normálně v reálu, jak bych koukal na film. Nevím, jak to vypadá na tom streamu. Pak se určitě podívám na záznam, ale takhle já jsem tady normálně jak v živém lese. To je fakt bomba. Akorát trošku jiný zvířata, no. Jsem zvyklý tak potkat srnku a... 60. Tak to je zase úplně zbytečný se s ním zdržovat. Pokud chceme nějaký zabijáky, tak musíme fakt najít zabijáky. Hmm.
Ajajaj. Tak já to stáhnu ještě víc k těm bažinám. Tady si myslím, že těch tráčků bylo víc. Tý řece, já nevím teď, na jaký straně jsme, ale... Se tady zbavíme tohle. Děkuji, zachytím. Tak, jako další věc, kulička. Pětka. Zajímavý, tady. 35, nezajímavý. A jdeme na ty dráčky. Tak. Kaš. 60. Malinký. Ještě zelenýho nad náma. 50. A tenhle snad byl pěkný. 35. Jo, tady u té vody fakt jako toho je dost, tady člověk si myslím, že už najde. 60. Takže pterák a tenhle jsme kontrolovali. OK, takže jdeme dál. Ajc, tady byl zelený, jasně. Počkej, kámo, 15. Taky nic, no to bída, je to bída. Ne. 55. Hráze, pojďte sem. No a to je zase několik turnů, ale neviděl jsem tam u nikoho, že by měl u sebe mláďata, takže já si myslím, že třeba ty turnoni asi tomu nebudou. Já to jsme asi zežrali. Tak malej dipu. Tak, kdo nám to tady schodil? Tak, počkej, tady máme dráčka, ukaž. 55 a tady máme nic. OK, OK, OK. Tak, nachceme pár bubrů. Tady se... Ach jo. Tak pojď ty, strkači, pojď, pojď. Roxfery, nejde tě slyšet. super, tak se ještě jednou omlouvám, jak mám... Ne, ale úplně v pohodě. To spíš... abys měl svý soukromí. Hlavně když to je brďo, tak to si nechám líbit. To, ten efekt teď rozbourání ty pastě je taky skvělý, nebo ty hráze teda, ne pastě, ale hráze. To je taky skvělý. Jinak tady bobry nikde nevidím, mě zná, jsem zautočil. Docela zajímavý. Tak tadyhle zase trdlni, tady zase nevidím, že by měli mít babinu, tamhle vzadu to už nic.
Náhodou vtipná vložka. Ale jo, tak stane se. Což to je jako v pohodě, já jenom víš co, kdyby se tam řešilo něco soukromího a to, tak by to bylo jakoby nevhodný a hlavně když o tom neví, jako, tak určitě by byla 50, ne? Jasně. 15 dokonce. To je Baryonyx. Tady je alfa. To 40. Ojojoj, a zrovna u té alfy, jo. Patrodon, ajajaj. Já on se mi akorát zvedne, ne? Já jsem potřeboval, aby byl na zemi. Je to on? Je to on. Tak, ať mi neulítneš, kámo. Aha. Víš, já ho potřebuji uspat, ty troubo. Jak, že nedostal hit? Ne, s tou alfou, to je na prd. To je na prd. Počkej, pod centy. Já už se nám zvednul tamhle, ale... Hlavně nelítej k nám, ať nedostaneš hit. Schválně ne, ten dráček. Tak aspoň ho nestratíme, ale... Jsme mali, já se ho tady či treknu, protože je tady dost zvířat, abych mohl hlídat torpor, měl jsem klid. Tak dobrý je, že ten druhý nás neviděl, že tady nás nebude útočit a můžeme si jen vkouknout, jaký to je levlík. Tak pojď na zem, kámo, pojď. Se omlouvám, že jsem se chvilku tomu nevěnoval a ještě se asi nebudu. No to ne, ne. Tyve, tamhle je ta velká svinucha. Kámo, ale já to chci doochočit. No to ne, no to ne, ne. Tyve, no jdi za tím pterákem, běž.
Hele, jdi odsaď, tady vůbec neprovokuje. Tak jeden bude 100%, toho si vezmeme na rameno, ale ten druhý, jestli poletí, moje lítají, no, uvidíme, no. Ukaž mapu. Tady jsem. Tady. Petrus, ahoj. Čau, čau, zdravím tě na streamu. Já nevím, já s ním jdu fightit, ty vás si nenechám ty dimorfodony zabít. Já mám teda čím jí ustřílet, nemám ani obyčejný šípy, ale já se do ní pustím ty jako leu. Teoreticky by na ty dimorfodony neměl zautočit. Jo, oni až se ochočí, tak by za mnou měli přijít, ale to je teorie. Já když vidím, jak on tam útočí na všechno, tak se nejsem jistý. Jeden už je? Proč nejdeš za mnou, kámo? Hej. Hej, vole, je blízko, je blízko. Já potřebuji ještě toho druhýho. Ještě toho druhýho, pojď. To zvládnem. No, co to je za levlík? To je jenom 25, to si myslím, že bych spráskal. Akorát já fakt si ty dimorfodony. A to je dřina je najít. On tam s něčím fajtí, to vypadá dobře, tamhle ještě pterák. Aj, aj, nice, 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 nice. Tak jdeme. Tak super. A to jsem rád. Teď nevím, a nemá srdíčko, tak to vypadá, že to je... Jsou to samci nebo samičky, to je jedno, ale můžeme aspoň si vybrat lepší staty. Protože jak všichni známe, tak 135 třeba bývají kolikrát lepší než 140, tak je super i na to porovnání. A hlavně jsem rád, že jsme svoukli hned dva na jednou, to je jako paráda. Letí letecká podpora, jdeš na něj, ale jak si ho tam užij, já už to mám splněný, já už s těma prackám domů. Já jsem rád, že to, že mám takhle hned dva najednou. Ne, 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 ne. Pojď, pojď, pojď. A fajtění budete mít času. Tak super, super. Super, super, začíná nám i noc, takže to je akorát, to stanu na bejsku. Tam bude pěkně vidět. Dneska achatiny ovečky, yes, yes. Hele, už máme jednu ovečku na bejsce. Máme dvě achatiny a tadyhle bonus, říkal jsem, že budu do budoucna dělat dráčky a ukážu, jak jsou OP, protože plno lidí je podceňuje, neví o tom, co jsou schopní. Takže jsme si ochočili tady první dráčky, protože další ovečku se nemohl narazit, na ní, nebo na beránka spíš, ale postupem času bude všechno samozřejmě. Teď byla docela dřina najít ty dráčky pěkný levely a povedlo se po nějaký době hned 140 a 135, tak to je super, takže to jsem rád, že si to odnesu domů.
mě tam za tím kamerem, pojď. Devadesátka, to je slabý. Jo, viděl jsem tvoje video s demofonama, užitečný, to jsem ani nevěděli, jak jsou užitečný. Jo, jasně, počkej do kejvek. Tady tím, že vlastně jsme hodně omezený velikostí dinů, takže a kryopodama, takže alternativa puma nebo vlk a dimorfodoni, to bude prostě, to bude randál, až tam vlezem do té kejvky. No pojď, chytine, pojď. Pojď ty náš malej chytine. Yes, yes. No a jsme doma, což je úplně super, ty brud, já jsem tady s tím místem tak spokojený. Mám tu sice občas mlhu. Jsem, jak když se mi zamlží brýle. Ale jinak je to tady moc pěkný. Bordel tu mám. Tak ty to asi moc nevidíte, ale ono se to za chvilku zlepší. Tak, kde máme toho dráčka? Tadyhle. Tak počkej, to si natáhneme tadyhle k nám dolů. Jo, nenatáhneme, on je na tuty jako lil nagrovaný. Takže dáme takhle. Pak si ho pískneme takhle. Ne. Okay. Okay. Tak, jak jsem říkal, no, máme teda oba dva samečky, ale to vůbec nevadí, takže tady máme, my jsme se to vyznali. Tisíc healů, stamina, oxygen, food, váha, nic nás nezajímá. 313 damage. 313 damage není vůbec špatný. A tady máme 900 a 336, takže tady máme lepší damage. A jak můžete vidět, jak jsem říkal, zase je to u toho menšího levlíku. Jo? Byla to 135, tohle byla 140, takže tenhle ten bude jenom tak na okrasu, ale tenhle ten bude vlastně nablít. Tak tady máme prvního adepta s damagem. A teď už jenom najít protipár. No, a já si myslím, že takhle bychom dneska dnešní stream mohli ukončit. Bude tam vidět ten drak? Bude. Takže já jsem rád, že splnili jsme z toho aspoň část, co jsem říkal, což bylo udělat nějaký šneky, určitě ovečky, takže já budu dochytávat beránka, to najdu, to nebude žádný problém. Po čase ho určitě budeme mít. Vnitřek přestavím, rozjedu šneky, aby vlastně začaly vyrábět pastu. A tadyhle si poschovávám dráčky, jednoho už si připravím, který bude někde u oviraptora. A oviraptora by mi sbíral vlastně vajíčka, aby jsme mohli dráčky brídit a rozmnožovat a udělat z nich zabijáky. No a tím já dnešní stream končím, jsem rád, že jste tady byli, ale tady nemůžeš přidávat rychlost nebo ano. No nemůžeš, ale zase to bude o té damage a healy teda v tom případě. Jo, takže já budu řešit jenom healy damage, ale oni stejně budou super na Wildina. Ta rychlost určitě je důležitá, ale třeba do té kejvky, když tam po mně půjdou netopejři, tak když mě vlastně nad hlavou bude chránit, budou chránit třeba čtyři tyhle dimorfodoni, tak to bude mazec, no. Nebo aspoň si to myslím, uvidím, ale já myslím, že to dáme dokupy. No a tím já to dneska uzavřu, takže máme skoro no, 2,5 hodinky stream, což si myslím, že je ideální. Chci poděkovat, že jste tady byli.
Určitě zase super podpora, že jste tady se mnou komunikovali, že jste se tady byli zase za mnou podívat, protože streamuju docela často, vydávám videa každý den, to zhlídnutí tam je, lajky tam dáváte, je vidět, že se vám to líbí a chodíte na streamy, za což jsem strašně rád. Ještě jednou tady musím poděkovat za donaty, který tam dneska zasadil Mára, a potom určitě chci poděkovat Foxině, která odebrala Díkovi svačinu a radši mi to poslala, tak děkuju moc. A zase samozřejmě nesmím zapomenout na Mettyho, který mi opět poslal prostě pod video donate zase 250 korun, co je prostě přepal. Já mu tam vždycky se snažím nějak úplně poděkovat, já už ani nevím jak, protože cokoliv já vydám, tak mi tam prostě vždycky napere donate, takže za to strašně moc děkuju, to je neskutečná podpora. A jo, tím já se dneska s vámi rozloučím. Takže díky, mějte se, dobrou noc a čau čau.